lidi, já si tam tady toho videa. A tohle bude menší video na to, jak se vyrobit falešný hovno. Takže budete k tomu potřebovat tady to a to bude lepší. A jeden typ polystyren, to je to. To je to uprostřed vždycky. Takže to trochu ještě namočím. A musíte takhle se něco doprávit. No to bylo. Tohle smířat. Tohle jsem prostě to. Je to videjko jsem viděl. Já jsem ještě by se třeba znáte Pedra. Tak jste mi říkali, že jako miluju. Tak tohle říkám, no. Tak tohle jsem to natáčím podle něj, jakoby. A navíc takových mých oblíbených youtuberů, takže by bylo dobrý, kdybyste šli pak třeba na jeho stránku. A dali mu třeba odběr nebo like. Takže jdeme na to. Jestli to vidíte dobře. Už to vidíte. Tak se z toho zblázníte. Vidíte. Znáte skoro skutečně. To je protože mělo by to bylo dost často namočený a tak. To je tam tak jsem to sundal. A vážně, tak kdybyste to viděli, a nevím, jestli by vám bylo moc dobře. Vypadá to opravdu odporně. A asi nemůžu, že vám hlavně vypadá to dost dobře. Jak? Ale vypadá odporně. Ale abyste to viděli, je to, co jsem vyráběl. Takže já doufám, že se vám videjko líbilo. Takže já zatím čau, jo, a když se bych neříkal ahoj lidi, tak mi můžete napsat do komentářů, co bych mohl říkat jako pozdravy, jestli pak vyberu. A pak natočím to, co jsem si vybral. Takže zatím čau, dejte třeba dejte třeba like, odběr a teďka vám řeknu jedinou věc. Naschledanou lidičky.